Zdarec, vítejte zpátky u Space Havenu Alpha 17. Přestože jsem to avizoval, jakože budu hrát ten novej obsah, tak jsem se k němu ještě nedostal, omlouvám se. Ale dneska už to určitě vyjde. Teda vlastně k jednomu novému obsahu jsem se dostal. Mám tady jeden Point Defense turret, který nedokáže odrazit ani jednoho drona. Nebo dva drony, musela mě předtím zachraňovat stanice. Teda ta nějaká tady jiná, ale tam má 4 Point Defense turety. No, tak, snad se mi podaří dát se mnohem dát novej hangár, jen co teda seženu dostatek těch materiálů, potřebuju nový tech bloky. Hlavně tech bloky, těch je jako vždy nedostatek. Energetických bloků překvapivě ne. A taky infra bloky, ale ty můžu jakž takž, no nemůžu je vyrábět, ale dají se efektivně recyklovat. No, a taky to chce udělat chemickou rafinérii, abych mohl mít hnojiva. A pak teda energetickou infrastrukturu a prostě ty další rafinérky. Bohužel těch výzkumů je tam hodně a probíhají pomalu. Jinak, tady kolegové po mně něco chtěli. Můžeme se tam zajít na jídlo, což je fajn, ale máme kredity? Jo, prostě, že se tam můžou zajít na jídlo, no. Ale jídla máme zatím ještě dost a ty kredity by se budou hodit na něco jiného. Ale fajn je, že tady mají nějaký ty zábavní automaty, mury. Doufám, že se někdy dostanu ke stavbě těch vesmírných stanic, teda asteroidových stanic. Pořád čekám, až bude ten mod, až bude ten herní mod, že budete hrát za správce vesmírné stanice. Tak, mám vyzvednout hledané věci. Zabij všechny nepřátele a převez zdroje s upuštěnou pravidla do cíle. Mám převíst jedny zdravotnický zásoby a za to získám kredity, hyperium a energium, nebo surový chemikálie a uhlík. Já dám tyhle dvě, protože mám málo energie, teda hyperia. Tak, rozhodně, jinak se podělá vztah a dobrá, tak my teda asi letíme. Vím, že máme málo kritických zdrojů, ale to nevadí. Tak, teď jenom teda nezapomenout, kdo je tady vůbec ozbrojený z této posádky. Tak, takhle John, Krista, John, Kaori a Pyro, doufám, když tak jednoho z nich vyhodím. Tak, Barret, Kaori a Pyro, jo, dělal jsem to správně. Tak, marš do raketoplánu. Jo, on je teďka přístup ke službám. Tohle znamená, že mi telefonujou? Ne, jenom že posílají nějakou zprávu. Mám operační konzoli, takže se s těma můžu promluvit, jo. Ale potřebujeme teďka všechny ty infrabloky šly teďka na stavbu toho záhonu. A blbý je, že my nemáme žádný. My ale nemáme lauter žádný hnojivo, tak to bude problém, snad nějaký teďka. Proto je dobrá ta chemická rafinérie, bez ní nemáte hnojiva a to je blbý. Tak, je tady někde, budeme lidi a zadokujeme tady normálně u přechodové komory. Počkat, teď jenom Talion, je tohle ta správná loď? Ne, to je i Freelancer. Pošlu je na toho Taliona, až to máme hotový. Mimochodem Talion jako ten hraničář ze Shadow of Mordor. Jak na to všichni prskali, že to vůbec sedí do lóru. Jejda, tady jsou asteroidy. Snad mám dostatečný point defense, aby jsme je sejmuli. Jak všichni prskali, že to nesouvisí, že to je blbý do lóru. No a dneska byste... Ježiš, on se tam jde vzdát. Pyro, ty blbečku! Jo, to jsou už roboti a ty umí střílet. Ty, ale tohle není úplně optimální, že můžou vás docela těžce zranit těma svýma laserama. Jo, jasně. Proč nemůžu je někam poslat? Jo, protože byl zvolený Pyro a ten toho jsem nemohl ovládat, protože jak se vzdal? Vzdal se robotům. Mimochodem, vzdát se robotům, to je fakt geniální, tyjo. Tak, bez ručního ovládání. Roboti, který vás prostě zakujou do kapsle a rozřežou vás zaživa. Něco jako lidi se zvířatama. Tak, a počkat, teď tady žádný... Co chcete, vy chcete? Přesunul opuštěný lodě do cíle, no. Teď tady ale není to, co hledáme. Převez zdroje z opuštěného plavidla do cíle, když tady nic není. Nebo se to udělá automaticky? Kdybych ten úkol nepřijal, tak bych tady měl zdravotnický zásoby. Jo, šroc, křečík a letecký robot.
Je tady energetický blok a nějaký jídlo, to je samozřejmě dobře, ale... Já se divím, já prostě nevím. Měla by tady být lékárnička. Možná ji získáme, když něco rozebereme. Počkej na přesun zdroje z opuštěný lodi do cíle A, to se udělá automaticky. Jo, už jsou tady. Mhm. Počkat, my nemáme skoro žádnou integritu trupu, co se to děje? Jo, aha, stabilizátor trupu nefunguje, protože je vypnutý. Jo, máme trošku problém, protože nemůžeme zapnout stabilizátor trupu. Nemůžeme létat teďka. Stabilizátor by ten trup začal opravovat, ale proč není elektřina? Protože je to poškozený. Ježíš, ten VRNTR je hrozný. Já nemám žádný pláty totiž. Okej. Není důvod zoufat, dva pláty můžu koupit. Na jeden mám dokonce i peníze. A tu elektronickou součástku jít nepotřebuju, protože nemám ji kde využít. Takže to udělám takhle. Výborně. Akorát je teda blbý, že mi to nezlepšilo vztah s nima. Že obře mě teďka sejme jeden asteroid a loď prostě končí. A já mám jeden point defense turret, který navíc dokáže se pojmout celou loď, ale nemocné na moc dlouho, než když se to přiblíží, protože má strašně malý dosah. Já to tady pak musím rozšířit a dát sem druhej. A nebo vlastně, dobře, podívám se. Point defense turret, to je... Já ho dám sem, ten záchod teda přemístím. Bude to sice, sem se hodí víc, že jo, protože tady je prostě je lepší, když je záchod v... Můžeme tam dát, ne, okno v trupu tam zatím dávat nebudu, ale možná, že by jim to zlepšilo náladu. Jenom je blbý, že dveře stojí taky infrablok. A jsou nutný. Sem dám teda tu druhou point defense tower. Okej. Máme tady toho nějak hodně. Uhlík, tyče, plasty. Počkat, tady má vykřičník. Jo, on by se ke mně chtěl přidat, jo? Jo, to bych tam musel někoho poslat a promluvit se s ním. Já tam pak někoho pošlu, myslím, že tam přístup mám na tu loď. Ale prioritně byste to měli opravit. Já asi teďka ani nemůžu odletět, protože by mě, jak mám málo hypermotorů, tak by došlo k poškození trupu a to by znamenalo zničení lodi už, jak je malá, málo bodů trupu. Aha. Mhm. Loď zničena, jen tak. Jen tak mi prostě loď bouchne. Okej. Brže tam přiletěl asteroid, že jo. Přiletěl asteroid a bum bum bum. Dobře, tak nejdřív teda koupím. Protože ta podělaná point defense tureta nefunguje. Tak jenom takhle, udělejte to teda znova. Ať se ten trup aspoň začne regenerovat. Nemělo by se ta loď už začít, dobrý, už to stoupá. Ach jo, tak znova. Bude tam zase ten, pyro se zase vzdá určitě. Energie máte dost, takže dělejte Krista, Kaory a takhle, tak. No ale tu druhou point defense turetu to teda chtít fakt bude.
Jo, ty dveře vlastně můžu taky přesunout. Lol, a ty zdi taky. Šetřit se musí. A bude tam víc místa. Zrovna tohle je ta průmyslová zóna, tam to být nemusí. Jako, že tam nemusí být čisto v uvozovkách. Jasně, Pyro jim vlítne přímo do rány. A už je dole. Dobrý, tak tohle by měli být všichni, jdi to teda prozkoumat a... Ježíš, my ale nemáme Pyra jak vyléčit. Okej, tohle už je teda zadaný. Tak, vyprázdnit. Asi ho nemůžeme tam poslat, mají tady... Léčivý poléčebný postele, hele, teda zdravotnický postele tady nemají, ale mají tady víc záchodů, to je cool. Doslova na chodbě k záchodům je hrací automat, zajímavý. Jo, Pyro prostě tady bude ležet. Krvácí, nikdo mu nechce pomoct. Potřebuje zdravotnickou postel, ale tady doslova nikde nejsou. Schválně, když ho tam pošlu, nemám peníze na nic. Ty vy tak uděláte s tím něco? Nebo ho tady prostě necháte ležet, dokud nevykrvácí? Oni ho prostě neošetřej. No, vypadá to, že už nekrvácí. Tak teda druhou point defense turetu sem dám. Možná to stojí taky spoustu těch speciálních bloků. No, pak z toho máme poškození tady. Dobře, počkat. Jo, teď už jsme, počkej na přesun lodi, teď už jsme to udělali, co se děje? A nebo jsme to omylem přesunuli sem. Ty vole, je to fakt tady. Teď jsem nařídil, aby to... Ty vole, oni to ale fakt přesunuli sem, nemůžu udělat transfer. Já potřebuji udělat transfer. A tady se nedá udělat nic. Tyve, ono se to udělalo automaticky. Jo, já jsem tam navolal, když jsem tam zaklikl, aby se to všechno přesunul na Oberon, tak se bohužel přepsal ten příkaz. Ten automatizovaný. Tak znova, a pak je ale musím zase poslat na ty roboty. Když by ten stabilizátor trupu potřeboval, jo on, aha, on spotřebovává ocelový pláty teďka. Tak to je drsný, to dřív nebylo. Musím počkat, až se teda vyspí. Jděte do prdele, ale... Dobře, po opravě lodi
Teda znovu ukládám. A teď jsem to udělal okamžitě a stejně to nestačilo. No to totiž závisí na náhodě, no. Nejhorší, že ten point defense systém nejspíš vůbec nefunguje. Tady mají i štíty, tady jsou v klidu. No, přesun záchoda teda musí ještě chvíli počkat. Já teda počkám, až si odpočnou. No ono to vůbec nereaguje. Já to mám bugnutý. Ale já to mám bugnutý, mě to fakt nefunguje vůbec. To by mělo střílet automaticky, že jo? Ty ale na mě jdou furt další a další asteroidy, to je hrozný. No, prostě to nic nedělá. Prostě to nic nedělá a na mě jdou naváděný asteroidy a zničejí mi loď. Nebo to musím vždycky manuálně někoho poslat na ty navigace. Jo, musím. Tyve, ale ono to nestačí. Ono to prostě nestačí. A mně už se vyspěte. Se ještě rozprsknou na malý. To je taky v prdeli. Tak jak mám cokoliv udělat, když mě vždycky zničejí loď, ty asteroidy. No navíc to spotřebá hrozně rychle ten, to železo. Tak potřeba bych co nejrychleji štíty hlavně. Ach jo, no nic, vyspěte se hlavně. Ty on na mě jde další, ale na mě fakt chodí jeden za druhým. To je hrozný. Na mě ale fakt oni na mě mířej prostě. Jsou tady roboti a házejí na mě asteroidy. Tak dobře, takže musíme na tu loď teda. No v tom případě si radši vezmu kredity, ať si můžu... Vatnost vypršela. Budiš, tak si všechno nechám. A hlavně nejdřív jdeme na tu druhou loď, tak snad bude čistá. Ještě další buk, ty vole, buk! Kam to letí? Ona letí na tu... Ty vole, ona se na to prostě vysrala a letěla domů. Kurva, tady jsou taky roboti. Krvácení, to už tu dlouho nebylo. Tady hyperpalivo, ale to nepotřebuji, ale můžu ho zatím prodat, protože hyperpalivo je celkem cenný.
Blbý je, že jich je zase spousta zraněných, ale teďka nemůžu léčit, no. Možná, kdybych si postavil tu stíhačku, by to pak možná šlo líp. Že jo, mohl bych prostě v případě, že by letěl asteroid, tak bych mohl manuálně poslat pilota, aby ho zneškodnil. Jako nevím, není moc optimální, aby byly až v ložnici dveře na záchod, že musí přecházet. A co se dá dělat? Tyjo, tak tenhle mě neminul jen tak. Hvězdoplavec, furt jde žádný záznam o robotech. No, tady mají point defense a tyhle ten asteroid se stejně rozpad. Ale mají štíty, takže jim to nevadí. Já nemám ani to, já tady dělám chemickou rafinérii, protože ten výzkum je strašně drahý. Mohl bych samozřejmě vynajít štítovou konzoli, ale problém je, že to by prostě nestačilo, protože já nemám suroviny teďka. Ani hnojivo. Tak, kurva. A dobrý, to mě naštěstí mine. Nemáte něco zajímavého na prodej teda? Jo, tohle teda nepotřebuju. O hyperpalivo nemají zájem, protože jsou stanice, to by mělo vlastně dojít. Asi bych měl koupit, jo, tech bloky jsou teďka tohle. Ale musím koupit tech bloky. Můžu jim prodat bloky trupu, že teďka moc nepotřebuju. No takhle. Že bych mohl postavit ten druhý point defense turret. Pak to bude chtít ty zdravotnický postele a všechno. Ah, nová mise, výborně. Chtějí znovu ty hledané věci. Tentokrát mi nabízejí mi energetický články a hyperpalivo šlo prodat, tak jo? Děláme to. Dobře, ale nejdřív jo, Baret je zraněný, toho bych tam asi posílat neměl. A nic jiného mi nezbývá, no. Čekám, až se vyspí a jdou na to. Jo, ale někdo mu to vyléčil, fajn. Dobrý, kult novýho útočiště, ty budou přátelský. Oh shit, zase. Tyve, ale furt lítají další a další na mě, to je hrozný. Já nařídím, aby vždycky někdo seděl na operačním a nic. Jo, John nemůže. Já to teda zkusím, no. Bohužel roboti můžou střílet, takže se před nima nedá tady krejt jenom kousek ven ve vesmíru.
Jo, pěro jenom dole, ale ne, nekrvácí. Jako je dobrý, že mají v těch skafandrech nějaký automatický nějaký zařízení, aby se jim to automaticky zacelilo, ty rány. Protože jinak by to byl velký, jinak by to bylo velký špatný. Jo, že by jim prostě se protrhl skafandr a konec. Tak, co pak byste chtěli? Jo, chtějí energetický bloky. A můžu jim prodat tohle vlastně, protože to nepotřebuju. Ono je to pak potřeba bohužel na ty roboty, ty energetické články. Koupím nějakou ocel. Třeba bych hlavně hnojivo, ale to koukám vůbec nemají. Třeba ořech, já nemám. My nebudeme mít pořádný jídlo za chvíli. No, třeba je pěstovat, ale hnojivo se mi tady nedostává. Budu mít vlastně chemickou rafinérii za chvíli, takže to budu moc postavit. Ale na to potřebuju teda nějaký ty bloky. Teda ještě jeden infrablok, no. Oni nemají tech bloky, jo, oni naopak tech bloky chtějí. Tak, takhle. Ježi, oni mi to tady vykrádají, ne. Já tu loď vyčistil a oni mi ji přišli vykrást. Ty, to tady není možnost si to zabrat prostě? Oni to prostě vykradli. Oni mě prostě okradli, ty hajzlové. Tady zase mě tady... Tyhle, oni to prostě nej... Doopravdy. Ty operační mají být obsazený, když je to potřeba. Ale ono to prostě nefunguje. Pousují uvazek, no. Na vyžádání, v případě potřeby. Ale tady lítají další a další asteroidy. Tohle není možný prostě. Tohle je ještě asi nedotažený, že ve chvíli, kdy letí asteroid, tak nikdo nejede na tu Point Defense konzoli. A nebo Point Defense věže by jsou snad dostatečně inteligentní, aby fungovaly automaticky, ne? Už to ještě předtím, než jsem tu loď obsadil. Vždyť jsem ho ně... Ale... Já jsem přece nařídil, aby někdo na tom na té operační konzoli seděl. Já jsem doslova nařídil, aby tam někdo seděl. A oni na to prostě srali, on tam nikdo nešel. Tyhle... On zase jde na hrát na výzkumný konzoli. Operaci má 3. Tyva, já to musím nařizovat manuálně. Oni na mě ty asteroidy lítají prostě přesně. To je nějak prostě taky bugnutý, že je to vše, že to jde všechno na mě. No, na cestě ke konzoli a vykecává se. Jaká lodi? Jo. Ach, bože. Já musím postavit ještě jednu Point Defense věž, abych měl vůbec šanci cokoliv sejmout. A říkám, je úplná sračka, že když na vás míří asteroidy, tak se neautomaticky... Tak automaticky někdo nejde obsluhovat konzoli. A na mě lítá jeden asteroid za druhým, to prostě nejde.
Takže potřebuji infrabloky. Postavit druhou věžičku. Jak plavidlo ručně? Jo, já jsem si ho tam měl vlastně připravený. On doslova těsně předtím, než ten asteroid přiletěl, tak odletěl. On prostě odešel z té konzole. Se kvůli tomu nezdařila. A musím ji přijmout znova. Horší odměny, no. Tyhle, proč nepostavíte tu věžičku, tak jste úplně retardovaný. Tady je všechno zablokovaný. Ahoj, na jakou obtížnost hraješ? Tohle nemá obtížnosti, ahoj. Ale jak to zatím vypadá, tak hraju na obtížnost nemožná, protože na mě absolutně furt lítají asteroidy a oni, přestože tady jsou obranné věžičky, které je mají likvidovat, tak jednak nestřílej, pokud někdo nesedí u konzole. A jednak u té konzole prostě nikdo nesedí, když někdy i když nastavím maximální prioritu, tak prostě oni k té konzole nejdou automaticky ve chvíli, kdy letí asteroidy, což nedává smysl. To je nehratelný. To se fakt nedá hrát, ale... To mě prostě rozsekají asteroidy po každý. Sice formálně by to mělo být automatický ty věže, ale prostě nejsou. Konečně aspoň trochu. A já nemám doslova nic a nemůžu si tady nic koupit, nemám jídlo, nemám hnojivo, mám úplný hovno. Jako musím z tohohle systému co nejrychleji odletět, ale jim prostě trvá strašně dlouho, než cokoliv i rozeberou. To jsem tu loď měl tak krásně naplánovanou. Nic, počkám, až rozeberou tuhle loď, rozeberu tu druhou a mizíme. Infrašrot a šrot strupu ještě potřebuju. Něco od nich, jo, já bych si teda mohl koupit jídlo asi. Že ať u nich, ať nemusí jíst tady. Ale nemám jim co prodat, oni nic nechtějí. Tady nemám hnojivo, takže nemůžu nic pěstovat. Dobře, tady už teda nic není, takže půjdeme na tu druhou loď. Tady tak se teda uzdraví. No, na stanicích to funguje, že ty věže střílejí automaticky. Třeba počkat, skválně, sedí někdo u nějaký konzole. Sedí, ale vypadá to, že tam šla automaticky. Nebo možná mají nastavenou denní práci na to. Stabilizátor trupu za chvíli přestane stabilizovat, protože nemá ocel už.
z tohle dostanu maso a ovoce. Tak jo. Dobře, takže Barret, Christa, Kevin, jo takhle, Kevin, Christa, Kevin, teda Barret, Christa, Kaori a Pyro. Snad už se zase hned nebudou vzdávat. Pak musím postavit ten separátor rudy teda. Ne, oni... Ježiš, Pyro se jim... Pyro jde prostě přímo do nich. Nejhorší, že když ty roboti vybouchnou, tak způsobí hrozně těžký zranění všem. Dobrý, ale není zraněný moc. Tak. Tohle teda... Transfer je nastavený, takže ho nechám. Nebudu nastavovat další, protože jinak by se to zase přepsalo. Požár a letějí asteroidy. Ty vevona, zvýšené riziko ne... Jo, už to někdo to opravuje. Stejně mi to tu loď rozseká na hadry, protože se ten asteroid jenom rozprskne na menší, když ho sejmeme. No hlavně, že už to teda přemístili. Tak, teď to převíst na loď, k nám, na Oberon. A skoro nic se tady získat nedá. No nic, hlavně musíme vypadnout z tohohle systému, ten je hroznej. Není ocel, nějakou koupím. Já myslím, ale nemám co nabídnout, to je ten problém. Můžu hyperpolitovat. Jsou zmetcit, jo. Nějaký. Dobře, jedno energie, jedno hyperium. Mimochodem, mají povolený jíst maso? Mají. Samozřejmě budu dávat maso příšery, ani lidský maso, to by bylo nemilý. Separátor rudy ještě postavit nemůžu. Nejhorší, že ty malý asteroidy jsou pak ještě rychlejší. No co, rozsekalo nám to loď na hadry, no. Ty Kaori tam sedí u té konzole, zatímco odchází vzduch ven, to je taky demence. A teď ona si jde sednout, zatímco tady i doslova trhlina v trupu a doslova tam už je vákuum. Ona jde opravit primárně, sedí u konzole, zatímco tady je trhlina v trupu. Opravila záhon, zatímco tady byla trhlina v trupu. Tenhle týpek by s náma asi byl ochotnej letět, já se ho zeptám, jestli nechce nějak... Třeba to půjde bez toho, abych mu musel platit, že jo, někdy to pak bývá. Ježiš, tak jste úplně dementní, opravte tu trhlinu v trupu! Oni jsou fakt ale úplně leví. Jo, jinak, pokud člověk manuálně nezavře ventilace, tak ten vzduch uchází i přes dveře. Dobrý, tam už nic není, takže jenom pošlu jednoho člověka semka, snad tam budeme moct jít. No, když se chcete nalodit někam, kde to nemáte povolení, tak vám to řekne, že to je vyhlášení války. Ale barete... Jo. OK, tak s nikým mluvit nebudeme, protože to prostě nejde. Končit službu, takže už tady máme všechno, můžeme letět pryč z tohohle prokletýho systému.
Jak plavidla ponechaná na pospás? Proč je... Jo, já jsem ho tady nechal. Ach bože, to je taky demence. On totiž letěl tím jejich pryč. Ale... Ježiš, to se uložilo strašně dávno zase. Já to musím častěji ukládat, jak to teďka vůbec nefunguje. Ale že ty věžičky nefungují automaticky, je teda prasárna. Že člověk musí furt čumět, jestli neletí asteroidy, a i když si toho všimne, tak není garantovaný, že mu hra povolí tam vůbec někoho poslat, prostě tam nikdo nejde, když se jim nechce. Tak já teda ještě musím jednou koupit ty pláty ocelový. Mimochodem, zajímavý, jo, z bodů, co tu strupu teďka dělají pláty, ale dělá se jich málo. Měkký bloky jsou dobrý na prodej, no. Tak už teda poletíme. Co mám? Mám vůbec věci? Mám 3 tech bloky. Ach bože, je to úplně zbytečný. Prostě jeden asteroid sejmete, objeví se 5 dalších. Všechno je neustále zničený. Věžička nefunguje, takže asi můžeme vypadnout. A už jenom trocha šrotu, už jenom trocha trupovýho šrotu tam je. Nechcete mi říct, že zase plavidlo je někde zaseklý? Tady jsou... Kde je to poslední? Jo, to rozebíralo tu loď. Jasně. Šrot z trupu se dělá těma těživýma modulama. Ty, oni jdou spát, my potřebujeme odletět a oni jdou spát. Se budu mít poškozenou loď, no ale snad si v příštím sektoru budu moct trochu líp posečkat. OK, tak tam nic není, to je dobrý. Pořád jsou tady asteroidy. Dobře, tak snad tady budeme krátce, jenom rozeberem tu loď a letíme dál. Musím letět do té nadroviny už. Někam hlavně nejlíp k nějaký stanici. Nejlíp taky k nějaký stanici, kde budeme moct koupit to hnojivo nebo tam se tam najíst. Jo, hyperpolon je samozřejmě poškozený kvůli tomu. Baret, Krista, Kaori a Pyro. Jdete rovnou na tu loď a výmluvy mě nezajímají. Ale no tak. Tam zase budou roboti, vsadím se. Ne, jsou tam jen záci. Hele, zásoby, výborně. Ježíš, Kaori se vzdává a jde jim přímo naproti té demence. Neinteligentním emzákům se nedá vzdát, sakra. Předměty? Jo, super, tyvo, konečně, hnojivo, výborně. A jídlo, to je důležitý, že tam je jídlo. Toho teď máme málo. Rychle rozebrat, teď můžeme vypadnout. Jo, a dám sem teda rovnou ten druhý záhon. To tady rozšířím směrem na druhou stranu.
Hele, nechci nic říkat, ale máme trošku problém, že nefunguje jeden generátor, že nefungují oba generátory kyslíku. Nechci nic říkat, ale myslím, že byste to měli opravit. Byl tam kouř z nějakého důvodu. Hlavně, abychom už měli nějaký ty, aspoň tu chemickou rafinérku. Ty, ale co vyzkoumat potom, já potřebuji úplně všechno. Ježiš, tak tenhle asteroid nám rozčísne tu loď. Tady ten nás, tady tam není kyslík. V tom transportéru není kyslík a oni tady prostě furt blbnou. Biohmota, mňam. Ty už bych mohl postavit aspoň tu chemickou rafinérku. 92 základního výzkumu. Ty vole, to bude na dlouho. Ty vole, co nejrychleji pryč, ale... Nemám tech bloky, takže nemůžu postavit další hypermotor. Hele, ona se dá měnit velikost mřížky. Při vstupování do nového sektoru během hyperspoku přetáhnilo do oblasti nerozmístěno. Takže by to mělo jít změnit? Možná kovovou rafinérii bych měl dát, abych měl aspoň ocel. Ty, oni to furt ještě všechno nepřemístili. Furt tam je jídlo. Stejně to prostě nestačí. Oni se prostě projdou skrz oheň. Oni se prostě prošli skrz oheň, jen tak. Ty vole, další, já jako jak to mám ale sledovat? To se ty vole nedá. Přemístěte zbytek toho jídla, ať můžeme letět už. Konec, letíme pryč. Tady už nás nic nečeká. Ty, bychom měli vůbec ale dost paliva. Máme na 8 hyperskoků, tak to je v pohodě. Tak a prosím, pryč z tohohle prokletýho systému. Tady je kult nový útočiště, teďka nevím jestli... Tohle by měl být bezpečný systém, že jo? Jo, jo, jo. Hele, nebralo se to jako... Nemají tu nemoc teďka. Jo, tady je spousta lodí, jdeme sem. Jo, tenhle systém je bezpečný, ale nebude tam pravdě, nebudou tam... Hele, tak co? Dorost do oblasti nerozmístěno. Upravit, přetáhni loď z oblasti... Jo, takhle. Aha, aha, tak to jo. To je, aha, tak to jo. Jo, takže jde měnit velikost mřížky. To je dobře, to jsem si myslel, že nejde. Nemáme vodu, koupíme vodu.
Přeprav vězně, ale já nemám ho kam dát na té lodi, takže smůla. Takže abych použil výmluvu Američanů za druhý světový, když útočili, když osvobozovali Francii, nemáme kde ubytovat vězně, takže je všechny pozabijíme. This Band of Brothers tam to glorifikujou, že vraždili zajatce. Jo, udělám pořádný obchod. Tak, takhle. Jo, budeme mít ty vole. A ještě ocel a něco jim za to dám. Co? Jo, tohle. Měkký bloky jsou dobrý na prodej, protože recyklujete skoro každý lodi, kde jsou postele, ale nemusíte nějak výrazně. Jo, jasně, musím. Mají tolik peněz? Mám. Tak ještě jeden obchod. Budete chtít nějaký handout, že ano. Nic, není nic jako oběd zdarma. Abych parafrázoval nevím koho. A tech bloky nejsou ani jenom energobloky, kterých mám relativně dost, to je nepříjemné. Hele, to je asteroidová stanice. Jo, oni budou chtít asi, abych jim z ní něco přinesl, že jo. Byli jste vybráni k rutinní inspekci. Chcete přesvědčit, že nemáte jít z nic zajímavého. Já mám to jídlo. Já mám tu mrtvolu. Podařilo se ti je přesvědčit? Jo, nepodařilo. Jděte do prdele. 38% je dost, to mělo vyjít. Ty vole, ale já to chci zrecyklovat, že jo, ty mrtvoly. Já je tam nemám na schvál. Ježiš, to je zase... To je zase, ty vole, týden daleko uložený. Cože, to je tak daleko? To se ukládá tak strašně málo. Ty vole, to je v prdeli. Tady není možnost nastavit, jak často se to ukládá. Hudební interval můžu nastavit, ale nemůžu nastavit, jak často se to bude ukládat. Posunu kamery, zvuky, rozhraní, hudba. No, to nejde. Že já to jako kod musím dělat znova, jo. To je tak hlavně rychle. Ach jo. Jako musím říct, že mě ta hra celkem sejří teďka. Intervaly automaticky ukládání jsou jednou za 1000 let, asteroidy jsou všude. Nic nevychází. Hrozný. Aspoň se naučíme něco o těch hypermotorech. Jo, tady je datový záznam, ten musím sebrat manuálně. Na prodej mám hledat to hyperpalivo. Tyba, ale přijali by vysvětlení, že jsem tam, že tu mrli, že to lidský maso si skrývám jenom do doby, než ho budu moct zrecyklovat. A bohužel z té blbý strany, kde nemáme věžičky. Ty vole. Dobře, od kultu si zkusíme něco málo koupit, třeba jim prodáme to hyperpalivo rafinovaný. Jo, jasně, vyšší spotřeba paliva.
Ježiš, tady je zase tu na bordelu. Pokud spal narazíte na zahradu Edenu, spal teď. Potřebuju tech bloky, nemáte? Oni nechtějí ale to hyperpalivo, to je blbý. Vlastně dochází voda, tak takhle. Prosím rychle, rozeberte to. Já vím, že máme málo vody. A jakože fakt strašně málo. Naštěstí oni mají dost. Voda je potřeba na všechno, no, i když není potřeba na jídlo z nějakého důvodu. Možná už teďka spotřebávají vodu. To spotřebá se jenom na výrobu kyslíku tady zatím. Já si toho zase nevšim. A to fakt, aby člověk ukládal každých 5 sekund, aby si všim, že tam jsou ty asteroidy. No a teď mi všechno tady chcíplo, protože kvůli té dekompresi klesla teplota. Super. Já nemám nic. Nemůžu. Počkat, já jsem si od nich mohl získat ty kredity, co blbnu. Oni za to dobře zaplatěj. Víc těch infrabloků mám dost. A to je moc dlouho. Dobrý, letíme pryč. Tak teda sem, tady mi zase vyberou na fúzovkách rutinní inspekce jako Araba na letišti. Tak my se furt jenom přeprava vězně, upravit trup a potřebuji peníze, bohužel jsem se jich minule jaksi vzdál, no. Tak, vodu a jednu ocel. Snad tý opuštěný lodi najdu něco zajímavého. Dobrý, tady už hlavně nejsou asteroidy, protože ty stojí fakt za hovno. Ten kompostér bych měl vlastně vynajít. Protože chemická rafinérie je potřeba na výrobu hnojiva a ty ostatní věci se dají relativně dobře kupovat. Nebo recyklovat teď už i. Jo, udělám kompostér příště, ten bude rychle. Nemáte prosím hnojivo? Jo, oni mají i hnojivo, tak ho koupím.
No, energetický články nebudou žádný, co se dá dělat. Tak výborně, můžeme jít rovnou, takže takhle, takhle a takhle. A marš do transportéru. To je snad už se začne trošku víc dařit. Protože to stálo fakt za hovno ze začátku. Tenhle díl se bude mít, ta hra je skoro nehratelná. Tahle verze je skoro nehratelná. Co se to děje? Oni ho nejsou schopný zničit, toho robota. Co se to děje? Proč? Já nemůžu ovládat. Ty vole. Tak fajn, co tady je? Samozřejmě lidský... Ah, dva tech bloky, to je dobře, ale jinak tady je bohužel lidský maso. To nebudou rád, bude to proto potřebuji ten kompost, protože z lidskýho masa se dá získat docela dost vody. Navíc obchodní federace nedělá prohlídky, to dělá vojenská aliance. Jo. Ten komposter musím dát sem vlastně. Hlavně bude potřeba víc. On totiž zhoršuje pohodlí pracovní. Aspoň myslím teda. Ježi, ono, já jsem ho zapomněl vypnout tu manuální ovládání. Tak, co máte na prodej? Hele, zase nějaká optoelektronická součástka, kterou nepotřebuju. To je ale tak jediný, co mám cený. Hele, jo. Aha, my máme spoustu ledu. Proto jsem měl dostatek vody, protože oni nebyli schopni zpracovat. Ten led. Vezmu jeden tech blok. Tak, výborně. Palivo si nechám. Bloky trupu bych prodat mohl. Hlavně ty tech bloky potřebuji, že snad nebudou mít zase požadavek na rutinní inspekci. Říkám, musím zkompostovat mrdlický mrtvoly. Highlander, to je která?
přeprav vězně, ale bohužel já nemám vězně kam dát, říkám. Těch bloky teďka. No, budu mít na stavbu těch nových věcí, no. Počkat, já nemám ocel, ale... Blbý, že v tomhle sektoru se asi budou blbě schánět nerostný suroviny, když je bezpečný a tedy vytěžený. Výborně chemická rafinérka a teď teda ten kompostér. Ten bude relativně rychle, protože je tam málo bodů výzkumných. Dobře, tak Jo, tam ale bude potřeba dát energetický uzel. Ne, zatím bude stačit tenhle, výborně. Ale energie je furt relativně málo. Takhle. Tak, separátor rudy, abych mohl mít vrtnou hlavici na lepší těžení. Já to musí být takhle. Infrabloků mám dost, tech bloky ještě nějaký koupím teda. Bohužel musím takhle měnit energoblok za techblok. Rafinérie teda nechť vyrábí, nemám moc surových chemikálií. Ale zadám tam teda výrobu, žeruje to plasty a tkaninu, kterou nemám. Plasty bych mohl vyrábět, ale teda neprůběžně normální chemikálie. A teda pokud méně než 5, tak i hnojiva. A na prodej teda nějaký plast. Proč na záložním napájení, teď elektřiny máme? Jo, už asi začíná ten jeden generátor nedostačovat. Jo, ten jeden generátor už prostě nestačí. Jo, takhle, vrták 1, 2, 3, to ta loď teďka má vrtáky. Aha, jasně, že tam budeme převážet ty rudy a ono to bude dělat. No, potřebuji teda druhý generátor. Eventuálně. Ale jako, už tak ten jeden má dost velkou spotřebu, spíš bych ho měl vyzkoumat. Je blbý, že to je taky nadlouho. Hyperpohon už mi nějaký chodí ty informace ze schémat. Jo, nejdřív musím navíc udělat kapacitní elektrický uzel, než můžu dělat lepší generátor elektřiny. Já zkusím to udělat co nejdřív teda. No, chtěl by to tam dát ten kapacitní úzel, kdybych nějaký měl. V tom případě tohle můžu asi vypnout.
Já ty vězně přepravit nemůžu, nemám je kam dát, říkám. Aha, ona se nemůže ani dokončit, ta pracovní... Ne, jsou tam, dokončuje se to. Jo, může se to dokončit pak. A potřebuji ten energetický, tenhle, ten druhý energetický úzel, tak doskoumám teda tohle. Jinak tady už teda nic není, takže můžeme letět zase pryč. Do dalšího sektoru, kde je nějaká ta, nějaký ten dereliktík. Jenom rozeberu ten derelikt tady. Tak, klasicky, Kaori Pyro. Snad tam na tom dereliktíku najdeme něco zajímavého. Ty byla, že to lož, že nemáme ani dost energie na to, aby jsme mohli udělat podělané chemikálie. Vyzvedni hledané věci. Dva tech bloky a počkat, co za to dostanu. Za to dostanu teda velký hovno. Je mi líto, ale tyhle ty věci jsou doslova cennější než to, co... Ty věci, co jsou na té lodi, jsou doslova cennější než to, co mi nabízíte. Roboti. Co to tady dělá, bum bum? Tak hlavně ho tamtud vypadněte. Ne, zase asteroidy, ale tentokrát jsem dobře umístěný mezi jinýma loděma, který mají point defense systémy, takže pohoda. Jo, tato loď má těch věžiček spoustu. To je v poho. ...46 výzkumu je potřeba na ten kompostér. Někomu musím nastavit, jo, sobě nastavím výzkum na maximum. No a teda ještě jednu tu věžičku. Materiál na ní máme. Takhle, aby tam pak bylo místo na ty na další věci. Co to je za... Ježíš, zase nám to zvadlo, protože jsou všude trhliny v trupu, to je hrozný. Mám spoustu biohmoty, kdybychom ho fakt potřebovali už zkompostovat. Ona odletěla ta loď, co mě kryla. Kdyby z těch asteroidů aspoň padaly nějaký suroviny. Aspoň trocha ledu. Dobrý, tenhle asteroid sejmou oni. Hele, nakládací dok.
A já potřebuji ten kapacitní úzel. Jinak doslova nemám na vlastní lodi dost energie na to, abych mohl... Co je tady? Jo, ono to žere vysokokapacitní elektřinu. Ještě klikaj, že to působí, že se to pole působnosti dá změnit. Hele. Nádhera. Tak, další obraná věžička funguje. Jenom můžete už prosím vyzkoumat ten kompostér. Já bych ho dal sem. Doufám, že nevypadne proud, dneska už několikrát vypad tady. Tak, všechno rozebraný, teď teda ještě jestli nemůžeme něco vyobchodovat, hele, plasty, jo, já ty plasty vlastně syntetizuju, co je tohle, jo, energoblok, mají, těch bloky už mám, asi, prodám ty plasty, neměl bych tím ale plítovat, protože nebudu mít těch surovin, nebudu mít navěky ty suroviny, že jo, tak, energium potřebovat někde vytěžit, tak, vodu, máme hodně ledu, nemáme furt dost oceli, jak tu vezmu. A jedno teda energium, no. Tyba, mám tolik toho šrotu, než spotřebuju, to bude zase 1000 let. Ale můžu prodat teda ty bloky trupu, že teď nebudu rozšiřovat. Energobloky jsou moc drahý. Tak, uděláme jen obchod a letíme dál. Bacha, to by možná chtělo operační. Jo, to chce operační rozhodně. Dobrý, neprotrhlo nám to trup. Ok, tak tady je asi všechno, můžeme letět dál. Nemůžeme se tady zdržovat, nemůžeme... Ne, zaleďte hlavně do hangáru, ano. Potřebuji hlavně najít hyperpalivo, protože jinak jsem taky v prdeli dost. Ok, tady nic. Tady jsou výzkumná stanice, ty vole, já bych si mohl hodně koupit ty bodíky. Dobře, mrkneme teda semka, jo, mrkneme tam. Jo, tady jsme furt v tom prvním sektoru, který je teda chráněný. Takže tady, jo, aby tady nebyli piráti vlastně. Yes, ty vole, yes. Tady se trošičku zásobím. Těžte to všechno, potřebujeme všechny ty suroviny a pak můžeme něco i prodat, něco málo. Akorát tady jsou asteroidy, ale už se s nima snad dokážeme vypořádat. Co chcete? No jo, někdo začíná docházet zdroje. 3 ocelové pláty, budiš. Jo, oni mi za to zaplatí. Nová mise. Tak co chcete? Něco vyzvednout, co bych mohl? Vyzvedni hledaný věci. Aha, jo, to si musím vybrat, komu to přemístím. A přeprav náklad. Vyzvedni CB The Rusty Engine, Taklas Masakoun. Jo, to je docela daleko totiž. A hlavně to vyžaduje ten dokovací port a ten já ještě nemám. Tak hledaný věci jim samozřejmě vyzvednu, zdravotnický zásoby, protože teď nemám moc využití. Tak, hlavně můžu postavit ten... Jo, nákladní dok postavit můžu, nebych musel dát semka takhle. Haha, tady. Ale ne, nemůžu ho vzít, bych musel trošku rozšířit dál. Slouží jako dokovací stanice nákladních transportérů, no. A automat asteroidový nákladní dok je na asteroidy, když bych tam chtěl dělat stanici. Jo, on je možný, že mi někdo dá úkol, že chce udělat stanici vlastně. Prosím, Pyro, dokonči ten výzkum. Už 4 bodíky výzkumu a máme to. No tak, ještě jeden, nice. Kompostér a teda teďka bitevní stůl a vlákna, ty ne, až později tu výživu. Ale teď teda rozhodně nám ten kapacitní úzel. Protože potřebuju vyzkoumat ten generátor elektřiny, ale předtím vlastně... nejdřív udělám ten úzel, pak energetickou rafinérku.
Mimochodem, ne, není tady Energium. Bohužel. Je tady Energium, fajn. To nechám běžet pomalu a uložím to, kdyby náhodou přišel velký asteroid, protože není garantovaný, že někdo bude u té konzole sedět, a hned se vrátím. Tak, tady to musíme tady velice důkladně vytěžit. Vyzvedni hlavní věci, tady toho je víc, jo. Já se obávám, že tam budou jenom jedny. Ale co to, vlastně bych to mohl udělat. Dobrý večer, Chárone. Dobře, tak počkám, až mi to teda zadají znova. Sorry, že jsem vás budil. Star Trek Infinity, to má být jako Stellaris, viď? Já nemám Star Trek moc rád, je to taková utopie moc. Ale mrknu na to. Mám radši Star Wars, ty jsou realističtější. Jo, ten komposter musím postavit. Rovnou dva, ty jsou důležitý. Tak. No a snad tady budou mít ty bloky, které potřebuji. Jim zaplatím, no. Když teda budete chtít tu misi, tak mi řekněte.
to by bylo dobrý, no, paradox je na tohle expert. Pak už by stačilo jenom vydat Stellaris 2, byla by a koloběh by byl u konce. Takže, myslíš Star Trek? Jo, je rozhodně dobře, že to nevlastní EA. EA by mělo vlastnit, i kdyby nemělo vlastnit absolutně nic. EA bad plus like. Jo, krása, vejde se tam ještě jeden. Tak, tady teda dáme, to prvního teda dáme jenom biohmotu. A do toho druhého teda lidské maso. Že z něho je spousta vody a tak. Maso příšery taky nepotřebujeme. Mrtvoly zatím ne, protože musím rozebrat. Mrtvoly lidského těla určitě a zbytky jádra ne, protože potřebuji na výzkum. A biohmotu samozřejmě taky. A snad tam nejdřív dají to lidský maso. aby nás už neprudili s tím, že máme na palubě mrtvoly. Ke konzoli, prosím. Dobrý, to nevadí. Mine nás. Nová mise k dispozici. Farmářská. Jo, ty by mohli vyzvedni věci připravit náklad. Jo, jo, rozhodně. Tak, přezabíjí všechny příšery a co za to dostanu? Dostanu za to energoblok a měkký blok. Měkký blok se dá prodat, ale tyhle, tohle jedna... Tohle odměna je oproti tomuhle asi tak o dva řády cennější. Okej, okay, okej. Okay. Tak, uložit. Rovnou vyrazíme na tu loď. Nevím, byl by, že tam budou příšery, no. Nekoukal si na to. Aliens Dark Descent. Na to jsem se nekoukal, co to má být. Předpokládám, že to nebude pokračování Alien Isolation. XCOM. XCOM je vtahový. Tak RTS nebo XCOM? To by mohlo být samozřejmě zajímavé. Víš, co to je? Proč to nejde? No, nebo ten otrokářský obojek potřebujeme přemístit. XCOM mám rád. Ale proč to nejde sebrat? Tam je něco a nejde to sebrat. To je ten otrokářský obojek, OK. Ne, tak vodu už sebral. Tyhle snad nebudou mít keci, že jo, to jsou civilové. Nemáte něco zajímavého na prodej? Energetické články samozřejmě s vám rád prodám, ale potřeboval bych nějaký surový materiály, vodu, ocel. A víc nemáte? Dobře, mají suroviny hlavně. Aha, tak real time, OK. Tady by mělo být levný jídlo, ne? Ale moc levný teda není. Jsme měli zase trhlinu v trupu, protože přiletěl skurvený asteroid. A
hlavně aby někdo už teda recykloval, protože jim do toho moc nechce.